Dneska si ukážeme, jak budu dělat 3D stěnu s tajitom teráriu pro jednoho pak jako na hrasnatého. Budeme začínat tím, že budeme vytvářet pěnu z montážní pěny, která se prostě nafoukne, bude ta stěna z montážní pěny, na kterou se potom bude lepit jakoby hlína a tak dále. Takže jdem na to, musím si rozmyslet, jak to bude vypadat. Chceme. Tam budu zase zasazovat tady ten květináč. Potřebuju ho zatížit, takže do něj vložím něco těžkého, aby mě prostě úplně neodešel. Tak. Zjišťuju, že si to budu muset na něco položit. Se stěrárko vezmu a položím ho na záda, protože zjišťuju, že to tam nedrží. Tak celý jsem to nasprejovala tou pěnou. Mám tady dvě místa na kytičky, jedno a druhý. Mám tady přírodně dezinfikovaný klacek a budu čekat, než to všechno zaschne a potom to budem ořezávat. Což bude na dlouho. Samozřejmě jsem zapomněla natáčet, ale vlastně beru si nůž a ořezávám kusy. Vytvořila jsem tady takovouhle platformu, tady takovouhle skulinku, protože jsem ořezala tu nafouklou pěnu a prostě tvaruju to pozadí tak, aby bylo zábavný pro tady toho pagekona, aby to prostě bylo fajn, zábavný a snažím se to udělat prostě zajímavý. A ještě na to jdu pokračovat dál. Tak o chvíli později a můžete vědět, tady máme krásnou skulinku, místa na kytky, vršek, tady má takovouhle platformu, když se podíváte ze zhora. A tady takhle místo, kde si budeme moct takhle zasunout se domeček. A řekla bych, že docela dobrý, máme to už jako téměř hotový, tady ještě jedna takhle skulinka. Fakt tam má spoustu skulinek, kam může zalíst pak je končice. A teďka budeme přát lepidlo a tunu hlíny. No, použiju mix rašeliny, písku a kokosové kůry a budeme se to dělat pozadí, samozřejmě to nebudeme nechávat takhle jako tu pěnu. Tak tady máme připravený silikon, tady máme položený terárko, už je všechno vymodelovaný, aby to bylo, jak jsem to chtěla a teďka nás bývá jenom na to dát hlínu, páč takhle zelený, to není nic moc, takže jdem na to. Vezmeme silikon a vlastně ho dáme na tu stěnu, tak aby tam byla fajnová vrstva. Je průhledný, takže on potom nebude vidět a ten potom rozetřem a dáme na to vlastně ten náš mix, co jsem udělala. Otřít, aby to nebylo na dřevě. A budeme dělat po sekcích, to je začneme takhle horní částí. Tak a teď ho rozetřu. Mícháme toto s tímto písek. Kokosová hlína nebo lignocil a tady z toho takovýhle mix, který je docela příjemná barva, dobře bude držet a budu to lepit na pozadí toho terária a budem to lepit silikonem ve výsledku, protože jsem nesehnala bohužel takhle rychlo žádný jiný lepidlo. Takže tohle smíchám a jdem na to. Tak udělala jsem první sekce a poměla jsem to natočit, takže já ukážu hnedka tu další, tady zase tam dávám silikon, snažím se nedávat to na to
otřelo, no nic, tak to potom otřu, to jako není problém. Hlavní je vlastně fakt to dostat všude, protože tam, kde to nebude, tak tam to nebude lepit, logicky, že jo. A potřebujeme tam tu hlínu dát úplně všude. Ano, říkám hlína, i když to je směs prostě dvou věcí, v mých očích to je furt hlína, takže asi takhle si to hodně pokrýt, aby tam toho bylo co nejvíc, fakt do všech skulinek. A teďka to jdu rozmazat. A v rukavici, protože tady to fakt jakože drží. A chci to rozmazat úplně všude, fakt do všech koutů. Potom oklepem na konci tu hlínu, uvidíme, kde to není, kde to nedrží a to ještě budeme opravovat. Potom tady je taková ta první hrubá vrstva, dalo by se říct. Je možná to fakt dát všude. A potom se to prostě nasype hlína, která se potom oklepe a tam, kde prostě hlína nebude, tak tam se musí přidat silikon. Je dobrý i ji jakoby uplácat, aby tam fakt ty jednotlivé části té hlíny držely do všech skulinek, prostě dostat. Pak tam, kde není, tak to se opraví ty chybky, to je potom na konci úplně. Samozřejmě teďka budete tam dávat mnohem víc hlíny, který ve výsledku použijete, takže nám ve výsledku ještě hlína zbyde. Tak a další sekce pokrytá. A takhle vlastně budu pokračovat, dokud nepokryju celý terárium a potom opravíme ty drobné chybky. Tak, už se blížíme ke konci, už tady máme jenom poslední kousek, kam dávám hlínu. Fakt to hodně je potřeba udusat, aby tam se nejlíp drželo. Čím víc to tam udusáte, tím větší šance je, že tam bude držet. Takže já teďka už tam mám všude hlínu. Co budu dělat dál, je, že fakt všechno udusám. I na těch plochách, co mám jakoby takhle ty plošky a i v těch jeskynkách, protože tam to bude mít největší problém, jako by to padalo. A postupně takhle celý to udusám. Aby to drželo, ono tam samozřejmě tam furt budou nějaký místa, kde to držet nebude. Ty se potom prostě hold doopraví při opravný vrstvě. Teď, když to má takhle udusaný, tak je dobrý očistit ty klacíky, které tam chcete mít vidět, aby to na nich vyloženě nebylo. Takže já teďka tady očistím ty klacíky. Už vidím, že tady nemám silikon, ale to opravím až v další vrstvě. Jakmile to máte udusaný, musíte nechat usnout a po zhruba tak půl hoďce přijdete a oklepete tu hlinu, která tam vlastně nedrží. A potom opravíte třeba ty chybky, co už vidím tady, že mám prostě chybku. Tak terárko jsme postavili a jak můžete vidět, tak už jsme něco málo oklepali, ale je tady spoustu míst, kde je potřeba to opravit, takže to všechno očistíme, oklepeme, aby tam bylo co nejméně ty hlíny, co tam prostě nedrží. A opravíme ty části, kde je ještě vidět ta pěna. Takže opravili jsme chybky, co tam byly, jak můžete vidět, už tam nikde není pěna, neklouká nikde, zase to necháme usnout půl hodky až hodinu a potom zase oklepem a jestli tam by ještě náhodou byla nějaká mezírka, tak to asi ještě vyplníme. Zatím takhle, ale zase dáme pauzu na schnu. Tak a tady máme, jak to vypadá hotový, už tam jsou i rostlinky a už tam je nastěhovaná i pagy končice. Výsledkem jsem velice spokojena a jako vždy vám velice děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, zanechte like a jestli máte nějaké otázky, klidně mi dejte do komentáře a všechny tyto odkazy najdete v popisku videa. Děkuji moc za zhlédnutí tohoto kratšího videa, mějte se hezky a ahoj příště.